Aničko, ty jsi veterinářka a s kolegyní jste teď založili firmu. Jak se jmenuje a čím se zabýváte? Tak naše firma se jmenuje firma Rainbow Vet a jsme společnost veterinárních lékařů, respektive zatím veterinárních lékařek, protože jsme dvě zakladatelky ženy a máme zatím blíže k ženám nebo hlásí se nám ženy na spolupráci. Ale určitě uvítáme v týmu i nějakého veterináře, když nám přijde do cesty. A věnujeme se především eutanázím psů, koček, případně drobných savců v domácnosti. Jde nám hlavně o empatický a trpělivý přístup k těm zvířátkům, aby byli v pohodě a v klidu v prostředí, které znají, aby byli se svými majiteli a hlavně i pro ty majitele, aby ten úkon a ta chvíle byla snesitelnější a mnohem méně bolestná. Zaměřujeme se hlavně na to, aby jsme jim pomáhali přejít tuhle smutnou chvíli co nejhladčeji a bez nějakého výrazného utrpení nebo stresu. Jak vlastně poznám jako like, že už je čas vám třeba zavolat a případně je možné vám třeba zavolat na nějakou předběžnou diagnózu, protože předpokládám, že nepřijedete vždycky a rovnou neuspáváte a neptáte se, ale Vždycky je to hodně individuální, protože mnoho majitelů zvířat už s tím nějakou zkušenost má, pozná, kdy ten čas přišel a každý má na tohle hlavně jiný pohled. Takže buď ten majitel už vidí, že to zvířátko je opravdu ve stavu, kdy to není slučitelné s nějakým dalším důstojným fungováním, anebo si nás, jak si už předestřela, může zavolat na konzultaci a určitě to nemusí být závazná návštěva, kdy přijedeme rovnou udělat úkon eutanázie. Můžeme přijet opravdu jenom na konzultaci, vyšetřit si to zvířátko, projít si případné lékařské zprávy, které to zvířátko může mít, pokud má nějaké onemocnění, které se dlouhodobě řeší. A můžeme zhodnotit ten stav společně i s pohledem na to, jak k tomu zdravotnímu stavu a k tomu zvířátku přistupuje ten majitel. Já sama jsem majitelka psa, Fenky. V případě, kdybych věděla, že už je to s ním hodně špatně a rozhodla bych se vás oslovit, co všechno je potřeba si připravit, nebo jak to potom bude probíhat, nebo jak by to probíhalo, respektive. Tak ideální je být připravená na to, že vám jako majitelům zvířat můžeme říct, že už je to hodně špatný a že ten úkon je potřeba provést co nejdříve, aby se ten pejsek netrápil nebo kočička. Ale samozřejmě jsou případy, kdy my na tom zvířátku úplně nevidíme na první pohled, že má závažné onemocnění, třeba rakovina kosti nebo nějaký nádor v břiše, někdy prostě vidět není. Takže v tu chvíli je určitě dobré mít ten zdravotní stav podložený nějakými lékařskými zprávami, případně záznamem od veterináře, nebo pokud máte ošetřujícího veterináře, tak klidně jenom záznam, kde vám doporučuje tady ten úkon, aby my jsme věděli, když na místě nemůžeme udělat další vyšetření, jako je třeba vyšetření krevního obrazu, nebo nějaký rentgenologický snímek nebo sonobříška, tak aby jsme věděli, že ten pejsek nebo kočička na to opravdu má už nárok. Jak už jsem mluvila o svojí Fence, tak má problémy se srdcem, bereme na to už dlouhodobě léky a hrozně mě překvapilo, nebo já jsem si vždycky říkala, že to je vlastně taková asi nejhezčí nemoc, jakou mohla mít, až pokud jednou odejde na zástavu srdce, což znám z těch filmů, že prostě člověk naposledy vydechne a je v míru a v pokoji, tak že to je vlastně hrozně mírumilovná smrt a chci se na to zeptat, jak to je ve skutečnosti u zvířat. Tak ono u zvířat předpokládám, že i u lidí je zrovna úmrtí na selhání srdíčka a oběhové soustavy jedno z nejhorších, nebo může být jedna z nejhorších smrtí, protože to srdce, když nefunguje tak, jak má, tak vytváří tlak na plíce a na plicní cévy
a do plic se vlastně dostává z krevního řečiště tekutina. A to zvířátko v posledních stádiích onemocnění srdce velmi často zemře na udušení a utopení zevnitř, protože se mu ty plíce prostě zalejou tekutinou. A proto pokud má zvířátko zrovna takovouhle diagnózu a selhává mu srdíčko, je často lepší to rozhodnout za něj a ukončit to dřív, než tady ta chvíle přijde, protože je to pro něj opravdu důstojnější, méně náročné, je to nebolestivé, byť pro vás jako pro majitele to může být opravdu náročné a těžké to rozhodnout. Ale pro to zvířátko je to nejlepší řešení, než čekat, až se vám, často se to stává v noci, začne dusit a vy nebudete vědět, kam jet a kde sehnat pomoc. Uh-huh. Rovnou si mi nahrála na další otázku, jakou máte pracovní dobu a jak to funguje. Pokud teď vidím, že pes už je třeba dušnější nebo apatický, zavolám vám od toho telefonátu, jak dlouho trvá dojezd a jak to probíhá potom prakticky, po té praktické stránce. Tak zatím máme tým veterinárních lékařů jenom v některých lokalitách České republiky, ale samozřejmě rozšiřujeme lokality, co se dá, co je reálné. A většinou jsou to teda kolegyně, které mají doma malé děti, takže buď je dobré myslet na to, že nejsme schopné přijet třeba do hodiny. Jezdíme jenom přes den a většinou od 8 do 8 je náš takový standardní časový interval, kdy jsme schopné přijet k vám domů. A často jsme schopné přijet ještě ten den, nejpozději do druhého dne se snažíme garantovat opravdu ten příjezd. Ale vzhledem k tomu, že eutanázii v domácnosti lidi často plánují hodně dopředu a sama mám zkušenost, protože tyto úkony dělám už hodně dlouho, že z 99% jsou to opravdu zvířata, které se akutně nedusí a akutně nekrvácí nebo nemají nějaký závažný úraz, tak to jsou případy, kdy se to dá dohodnout třeba i týden dopředu. Takže je dobré na to myslet a zavolat si nás třeba jenom předběžně, domluvit se s náma, jestli máme ten den čas, kdyby to náhodou přišlo. A třeba jenom, aby jsme o vás věděli a počítali s tím, že můžete zavolat a pak je samozřejmě i jednodušší sladit ten čas, aby jsme k vám mohli přijet co nejdříve. V případě, že už jsme se teda jako s klientem a s veterinářem domluvili, nebo jako klient a veterinář jsme se domluvili, přijedete ke mně domů, jak to potom probíhá s tím samotným zvířatem, ten proces? Tak my jako firma, která se zaměřuje opravdu na ten empatický a trpělivý přístup, tak ta eutanázie probíhá stylem, že my přijedeme, seznámíme se se zvířátkem, seznámíme se s vámi jako s majiteli, nacítíme si to prostředí, tu atmosféru, snažíme se nacítit osobnost i toho majitele, protože každý majitel je jiný, každý k tomu zvířátku přistupuje jinak, má k němu jiný vztah a potřebuje jiný časový interval na to, aby se s tím srovnal, aby se k tomu samotnému úkonu přistoupilo. Takže vy jako majitel se nemusíte bát, že bychom na vás nějak časově tlačili, že bychom prostě přijeli do 10 minut, museli dát injekci a chtěli jsme hned odjet. Určitě ne. Takhle to nemáme rádi, víme, že to není správný přístup, že je to velmi náročný to takhle přijmout od toho veterináře, když víte, že to jsou poslední chvilky s vaším parťákem, s vaším členem rodiny. Takže přijedem a vysvětlíme podrobně postup, jak to bude probíhat. Vždycky používáme před samotným úkonem narkózu, kdy to zvíře uvedeme bezbolestně do stavu bezvědomí, kdy opravdu o sobě neví a nic necítí. A tady ten úkon, ta narkóza i potom samotná eutanázie je provedena opravdu až když ten majitel řekne ano, už můžete, už jsem na to připravený.
a snažíme opravdu se nevytvářet ten tlak na toho majitele, aby to bylo co nejrychlejší, aby už to bylo hotové. Ne, klidně budeme hodinu sedět, hodinu si povídat, aby ten majitel se s tím byl schopný co nejlépe vyrovnat, aby si užil ještě ty poslední chvilky s tím svým miláčkem bez nějakého stresu, jak pro to zvířátko, tak i pro toho majitele. Dobře, představa, že teda už je po všem. Jako like, který ještě nikdy žádného mazlíčka nepohřbil, tak co teď vlastně? Jaké má možnosti? Tak určitě zakopat si zvíře na vlastním pozemku je legální v některých případech. Ten pozemek musí mít nějaké určité parametry, musí být v nějaké vzdálenosti od nějakých spodních vod nebo vodních toků, ale na to je speciální vyhláška, kterou samozřejmě vám můžeme pomoct dohledat, můžete si to zjistit, jestli vy zrovna na vašem pozemku můžete si to zvíře pohřbít nebo ne. Nejsme bohužel kapacitně vybaveni na přepravování usmrcených zvířat, tím pádem vám nemůžeme nabídnout odvoz zvířátka do kafilérie a ani to nedoporučujeme, protože to samozřejmě není příjemná likvidace toho tělíčka. Asi ani ne úplně důstojná, předpokládám. Není ani důstojná, přesně tak, proto to ani nenabízíme a snažíme se nabízet důstojnější variantu, což je kremace zvířátek, kdy vlastně kolegové z krematoria zvířat velmi často jsou schopni přijet s námi a zvířátko rovnou po eutanázii si odvést sebou. Zvířátko vám pak vlastně vrátí v malé urničce, kdy vy si tu urničku můžete nechat klidně doma, anebo si ji pak někde u sebe na zahrádce zakopat a mít takhle důstojně ty ostatky toho zvířátka pořád u sebe. Takže jestli jsem to správně pochopila, tak jak budu potřebovat potom vlastně naložit s tělem toho zvířete, se domlouvá s vaší firmou hned nějak na začátku po telefonické domluvě? Určitě se můžete domluvit s námi. Máme některé lokality, ve kterých jsme schopni jít ten dojezd kolegů z krematoria s námi, ale samozřejmě ne ve všech lokalitách ty krematoria zvířat fungují, aby s námi mohli přijet přímo na ten úkon. Takže v některých případech, v některých lokalitách je bohužel na vás, abyste si to zvířátko naložili a odvezli do krematoria sami, pokud tu kremaci budete chtít. A ještě tady několikrát zaznělo, že působíte jenom v některých lokalitách. Já bych se chtěla zeptat, ve kterých? Tak prozatím působíme v lokalitě v Ústeckém kraji, na Českolipsku, na Mělnicku, kolem okolí Slaného a Kralup nad Vltavou. Další kolegyni máme v okolí Mladé Boleslavi, v okolí Mníšku pod Brdy a kolegyně, která s námi teď začala spolupracovat, tak je z Letče nad Sázovou, takže v okolí Letče nad Sázovou jsme schopni vám ty služby nabídnout a pokrýt.